Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska to jsou přesně 3 měsíce od té doby, co jsem vydal video, kdy jsem vysvětloval, proč už nechci hrát Clash Royale, nebo proč už nechci natáčet, hrát ho už taky nechci, ale to je něco jiného. Vysvětloval jsem tam ten svůj YouTube příběh, na co jsem se zaměřoval a tak blablabla. A dneska bych vám rád vysvětlil, proč jsem teda ty 3 měsíce netočil a dal jsem si v podstatě svoji nejdelší pauzu od té doby, co jsem na YouTube vůbec začal. Má to vlastně 2 důvody a první je samozřejmě škola. Škola mi vždycky brala strašně moc času a byl to vlastně můj největší nepřítel, když jsem ještě tryhardil ty videa na YouTube, jo, tak vždycky jsem měl jakože polovinu času škola, polovinu YouTube a jo, to bylo asi tak celý. No a teďka se to bohužel schyluje k tomu, že je tak 75% škola a 25% YouTube. A jestli si říkáte, kde je těch 25% teda, no tak to vám za chvíli vysvětlím. Ještě k té škole bych rád dodal, že jsem momentálně v posledním ročníku na gymnáziu, což znamená, že budu tady ten školní rok maturovat, což znamená, že se musím učit víc než normálně a protože jsem blbej, tak prostě ještě víc. Každopádně o těch prázdninách jsem nelenil a dělal jsem i spoustu věcí pro YouTube, i když vy jste z toho nic neviděli. Jak jsem říkal v tom videu, kde jsem se bavil o tom Clash Royale, proč ho nechci hrát, tak jsem říkal, že jsou v plánu 2 minifilmy a taky spoustu dovolených. A to se taky o prázdninách stalo. Za polovinu prázdnin jsem byl na dovolených a ten zbytek jsem dělal videa. Nebo spíš, jo, chtěl jsem říct video, ale dělal jsem 2 videa, ok? Točili jsme 2 minifilmy. Pokud jste sledovali to, co jsem postoval na tu komunitu, tak tam jsem dával jeden screenshot toho, jak natáčíme ten minifilm Kulombo, který vyjde pravděpodobně, ale až někdy v lednu, nebo v únoru. Prostě někdy hodně pozdě, protože teďka momentálně se zabývám tím filmem, co jsem točil jako druhej, což je trošku na přeskáčku, ale dává tady to pořadí větší smysl. Tenhle ten film, co jsme natáčeli jako druhý, tak ten jsem natáčel se stejnýma hercema, s kámošima ze třídy, který můžete znát z filmu Nový žák, nebo už asi nic, jo, možná ještě Shazujeme koli z 12. patra, ale tu asi moc z vás lidí nevidělo. A protože chci, aby tady ten minifilm bylo opravdu to nejlepší video, co jsem kdy vytvořil, tak jsem si na něm dal strašnou práci a stále dávám, protože to video se stále dělá a to je taky důvod, proč já nic nenatáčím, protože já prostě mimo scénu, offscreen prostě edituju to video každý den, už od září třeba i několik hodin, podle toho, kolik mám času a to právě rozhoduje ta škola a ještě samozřejmě další věci, ale to je méně podstatný. Aby se teda byly víc obraze, tak scénář pro tenhle ten film jsem psal, myslím si, že 8 dní, asi den jsem strávil tím, že jsem hledal různé lokace pro to, kde natočíme ten film a pak jsme ten film asi 14 dní natáčeli a teďka už ho přes měsíc stříhám. Takže opravdu to bude jedno z nejlepších, ne-li nejlepší video, co jsem kdy natočil a doufám, že teda nejlepší. A bude tam spoustu efektů, nechci ještě úplně prozrazovat, o čem to je. Pokud budu mít čas, tak se stříhám pro ten film i trailer, který by vyšel třeba týden předtím než to samotné video, i když pravděpodobně se na obě videa podívá strašně málo lidí, ale to vůbec nevadí, já jsem rád, že jsme něco takového natočili a uvidíme, co bude dál. No, já budu stříhat, dejte mi prostě chvíli. Bude to ještě tak možná i měsíc trvat, nedokážu to úplně přesně určit, ale budu se snažit ten film vydat co nejdřív a potom pravděpodobně se budu věnovat Kulombovi. No a pak po maturitě doufám, že budu mít víc času, pokud to nevíte, tak lidi, co odmaturujou někdy v tom květnu nebo kde a nastupujou na vejšku až někdy v říjnu, myslím, tak mají prostě prodloužený prázdniny, takže bych měl mít spoustu času, ale nevím, jestli to budu věnovat všechno YouTube, nebo se budu věnovat nějakým jiným složitějším videím, to prostě ještě zatím bude otázka, na kterou najdu odpověď
asi po té maturitě, jestli ji teda vůbec udělám. Jo, ještě takový bonus na závěr. Minulé pár z vás říkalo, že mám za sebou plakát Attack on Titan. To jste si mysleli správně, já jsem totiž docela velký fanoušek anime, myslím si, že jsem to říkal už i v nějakým jiném videu, ale neříkám to nějak moc často. Není to jediný plakát, co mám, takže teďka vám tady ukážu klidně i ty další plakáty. A ne, nejsou to jediný anime, co jsem kdy viděl, viděl jsem jich mnohem víc. Jako nejsem žádný otaku nebo tak, ale o tom se teďka tady bavit nechci, jenom jsem vám chtěl odpovědět tím na ty otázky, co jste měli pod minulým videem. Tak jo, já doufám, že dnešní video vám zase vysvětlilo, co se tady s tím kanálem děje a co se bude dít. Těšte se určitě na ten film, protože to bude fakt to nejlepší, co jsem kdy udělal, vytvořil nebo vytvořili, abych neopomněl moje kamarády a uvidíme se teda někdy příště, takže zatím... Tschüss.